Člověk se vyvinul z opice. To je fráze, kterou jste ve spojitosti s evolucí už jistě mnohokrát slyšeli. Ale naším cílem se bude podívat na evoluci pohledem moderní vědy a také se zaměříme na organismy, které se rozmnožují pohlavně, tedy na nás. Tak to by vás mohlo zaujmout, ne? Evoluční biologie je vědní obor zabývající se biologickou evolucí organismů a mechanismy, které se při ní uplatňují. Evoluční biologie využívá výsledky ostatních biologických věd od fyziologie až po ekologii a hledá pomocí nich odpovědi na obecné i jednotlivé dílčí otázky evoluce. Jako třeba co, kdo, proč nebo za kolik. Významným představitelem předevolučního myšlení byl švédský přírodovědec a lékař Karl Linné. Podstatou předevolučního myšlení je představa neměnosti druhů. Liné se domníval, že neměný řád přírody ustanovil Bůh a žádné změny druhů tedy nepřichází v úvahu. Jeho samotného ovšem trochu znepokojoval fakt, že některé druhy vznikají křížením. Zastánci tohoto názoru by pokládali myšlenku, že by se druhy mohly měnit v čase a že by se člověk mohl vyvinout z opice za nepřijatelnou a absolutně směšnou. Autorem první významné evoluční teorie byl Jean Baptista Lamarck, který již správně rozpoznal, že druhy jsou proměnlivé a že vznikají jeden z druhého. Navrhl i mechanismus, jak by mohly u organismů vznikat jejich účelné vlastnosti. Tento mechanismus, založený na přednostním vzniku a zároveň dědění těchto přednostních vlastností, byl ale chybný. A v evoluční biologii se dnes prakticky neuplatňuje. Zakladatelem moderní evoluční biologie a hlavním ze dvou spoluautorů evoluční teorie založené na přirozeném výběru byl britský přírodovědec Charles Darwin. Podle jeho názoru a i názoru jeho kolegy Alfreda Hrasla Volase je hlavním mechanismem změny druhů přirozený výběr. Tato teorie je dnes známá pod jménem Darwinismus. Podle Darwina jsou v přírodě zvýhodněni ti, kteří dokáží lépe využívat zdroje prostředí, lépe vzdorovat útokům nepřátel, to je parazitům a dravcům. Jsou atraktivnější pro opačné pohlaví a tím pádem po sobě zanechají celkově více potomků. Podle Darwina vznikly dnešní druhy dlouhým procesem biologické evoluce, poháněné kupředu přirozeným výběrem. V důsledku náhodných mutací, vznikajících většinou chybami při kopírování genů, se uvnitř každého druhu neustále objevovali jedinci s vlastnostmi mírně odchylnými od vlastností předků. Protože se však chybami spíš něco pokazí, než je lepší, byla většina těchto odchylek pro své nositele nevýhodná. Určité malé procento mutací však bylo naopak výhodných. Umožňovalo svým nositelům lépe přežívat a lépe se rozmnožovat. A díky tomu tak předat do budoucích generací více kopií svých mutovaných genů. V průběhu času se tak postupným hromaděním výhodných mutací organismy zdokonalily ve využívání zdrojů a schopností unikat nepřátelům. Strom života se tak postupně rozrůstal. Některé jeho větve s příslušnými druhy sice zanikaly, jiné však naopak vznikaly a dále se větvily. No, i když není větev jako větev, že? Možná, že to nevíte, ale Darwinova teorie už vlastně čtvrt století neplatí. Evoluční biologové místo ní využívají k vysvětlení evoluce teorie jinou teorii sobeckého genu. Ta předpokládá, že evoluce ve skutečnosti probíhá úplně jinak. Jejími hlavními hráči totiž nejsou organismy, ale nenápadné a neviditelné geny teorii sobeckého genu rozpracoval britský vědec Richard Dawkins ve své slavné stejnojmené knize Sobecký gen. Tu napsal během rekonvalescence, kdy si léčil zlomenou nohu. Ukázal v ní, že Darwinův scénář vývoje života je vlastně chybný. Přesněji řečeno, že platil jen do okamžiku, než vznikla nesmírně úspěšná větev organismů rozmnožujících se pohlavně. Evoluční vynález sexu Totiž zcela zásadně změnil pravidla evoluční hry. Při sexu se kromě jiného promíchávají geny od dvou rodičů a potomek tak získává unikátní soubor genů, nebo lépe řečeno soubor variant genů, takzvaných alel. A tedy i unikátní kombinaci vlastností, které jednotlivé alely podmiňují. Otci a matce, kteří vykazují vynikající kombinace vlastností, se proto mohou narodit potomci, kteří budou vykazovat kombinace vlastností buď extrémně nevýhodné, anebo naopak velice výhodné. U pohlavně se rozmnožujících organismů je tedy velmi omezená dědivost biologické zdatnosti. Proto zde nemůže probíhat biologická evoluce mechanismem, který navrhl Darwin. Dawkins vychází z prací svých kolegů. Ti ukázali, že evoluce pohlavně se rozmnožujících organismů není poháněna soupeřením jedinců v rámci druhu o co největší počet potomků, ale soupeřením jednotlivých variant genu o co největší počet svých kopií předaných do další generace. Hlavními hráči na poli evoluce tak nejsou organismy, ale jednotlivé varianty genu, které si vytvořily vlastní organismy, takže vlastně nás. Organismy jsou tedy pouze jakési loutky, které jejich tvůrci, Alely, následně ovládají. Podle staré teorie by v evoluci měla vyhrát Alela, která naprogramuje jedince tak, aby splodil za život maximum potomků. Podle teorie sobeckého genu ale vyhraje Alela, která naprogramuje jedince tak, aby se ona sama předala do další generace v co největším množství kopií. Většina alel dosahuje svého cíle tím, že naprogramuje jedince, aby se co nejvíce rozmnožoval. Některé alely však naprogramují jedince, aby pomáhal rozmnožovat svým příbuzným, jež často nesou kopie stejné alely. Jiné zase, aby škodil svým nepříbuzným. Jednotlivé varianty určitého genu alely uplatňují moc nad svým organismem většinou nepřímo. Obvykle ovlivňují jeho vytvoření, a to u zvířat včetně mozku, ale nadále do jeho chování už příliš nezasahují a řízení již ponechají na nervové soustavě jedince. Takže vlastně si už můžeme jakoby dělat, co chceme. Organismy, loutky, jsou tedy jakými si pěstírnami alel. Tyto alely jim však ponechaly v mnoha směrech svobodnou vůli i schopnost měnit své chování na základě zkušenosti, tedy schopnosti učení. U některých druhů, Třeba právě u nás je role učení i svobodná vůle natolik silná, že se můžeme vzbouřit proti zájemům svých tvůrců a klidně se i nerozmnožit. Dokonce můžeme obětovat vlastní život za druhé nebo za své ideály. Takové chování se pochopitelně jen těžko stane normou, neboť alely, které vytvořily takového jedince, se předají do další generace v menším počtu kopií, nebo dokonce vůbec společnost, ve které se takovéto neúspěšné alely alespoň v malém počtu vyskytují, však může být z dlouhodobého hlediska úspěšnější než společnost, ve které takové alely nejsou. Prostě není nás mocno takových. To, že nám alely poskytly mozek a svobodnou vůli, tak od nich bylo docela chytré. Neboť vlastnosti, které mohly být dříve z hlediska množení organismů do dalších generací výhodné, se totiž mohou stát v jiných podmínkách naopak nevýhodnými. Například alely nás v minulosti naprogramovaly tak, aby nám chutnalo sladké a tučné. To mohlo být výhodné u našich dávných předků, kterým často hrozilo, že v zimě umřou hladem. V současnosti stejné vlastnosti povedou nejspíš ke vzniku obezity a cukrovky, a tedy ke snížení počtu a kvality našich potomků. Mozek. Geniální evoluční vynález. Nám však umožňuje změnit tyto potravní návyky v okamžiku, kdy zjistíme, že začínáme tloustnout a že se začínáme nelíbit. Nebo i sexuální chování, když se dozvíme, že vypukla například pandemie AIDS. Záležitosti týkající se rozmnožování, tedy do koho se zamilujeme, kdo nebo co nás sexuálně vzruší, aleli ponechali u člověka v kompetenci podvědomí. To znamená evolučně starší části mozku. A tak tyto věci nemůžeme tak snadno ovlivnit. Někdy to je škoda, někdy zaplať pámbu. Na rozumu tak zůstává občas dosti nelehká úloha. Zpětně si naši volbu a chování zdůvodnit. Těžký úkol. To ovšem neznamená, že je pro nás výhodnější odložit rozum a řídit se při rozmnožování jen pod vědomím. Nesmíme zapomínat, že na štěstí a spokojenosti nás loutek, totiž alelám, nikdy nezáleželo. Jen když byla naše spokojenost v souladu s jejich vlastním zájmem. Zájmem o předání se v maximálním počtu kopií do další generace. Na závěr si vypůjčím několik klasických slov. Milujte se a množte se, jak vám geny velí, ale nezapomeňte myslet.